Ahoj, já jsem Kapr a vítám vás u mého dnešního videa. A dnes tady jsem v normálním Minecraft světě, ale nehraju to já, mám tady hosta, moji kámošku. Čau. Já mám tady mikrák, takže nevím, jestli to nemní moc nahlas, pač ho mám přímo u pusy, takže omlouvám se, když tak, kdyby to bylo moc nahlas. Já s tím neumím úplně perfektně pracovat. Ty to nějak komentuj. No, takže teďkon jsme se rozhodli udělat takový video, že, ježiš, kam to jdu, že vlastně já tady budu stavit takovej strašidelný barák a právě si potřebuji si vybrat nějaký místo, a zombie, kde bych to tady mohla postavit. Plošinu. Ne, počkej, já chci na nějaký skály, ale... Dobře. Počkej, oni tady byly někde byly skály, já jsem odešla úplně někam, kde byl někde k pláži. Počkat. Tak já to postavím v lesích, to bude lepší podle mě, tak si zalezem někam do lesa a tam to bude dobrý. Ona teď je v nějaký tý 11.3, tak tam je nějaká aktualizace s nějakým strašidelným domem. Tak ne, abys to udělal tak, že tady bude tvůj a teď tam popojdeš kousek a tam je tam ten. Tak jo, možná bych to... Počkat, tady už jsou řeky, tak to ne. Ještě si trošku zajdem dozadu. Tak počkat, nějaký... Tak tady to je dobrý. Ui! Tak jsem. Tak počkat. Tak kaprňkám všem, já začnu stavět. Moment, sakra. Já si přiznám, že jsem skoro nikdy Minecraft nehrál, takže to bude asi trošičku problém. No, tak si zatím zajdeme dolů. Jo, takhle, aha. Já jsem taky, ale blbeček. Tak. Ne. Já nemám ničit. Ničí se tím, hle, tlačítkem, jak to právě neděláš. A staví se tím druhým. Jo, výborně, takže počkej, já jsem si asi mohla vzít hlíno. Počkej, jak se leze do toho invert... Ečkem. Výborně, takže počkat, kde to mám. Tady máš hlínu. Hlínu, jo, hlínu bych potřebovala. Ne, počkej, já si vezmu... Není to někde pod zoo? To je ono. Právě si výborně. Na ní koukala. Výborně, tak to asi vezmu sem a to si asi nevím zatím místo té čestky. Chest. Jojo, chápu, počkat, takže... Ježiš, ale já jsem blbec! Já jsem chtěla hlínu, no dobře, no. Tak to musíš celý přeničit. Výborně, takže počkat, jak se jde, jakoby takhle se to mění? Kolečkem. Kolečkem? Ano, jo, takhle. Jo, takhle, ježiš, já jsem taky blbeček, tyjo. Takže začneme stahovat. Ne, ale já chci. Aha. A zase. Ježíš, ne, zombíci, ne. Jaký zombíci to? Tady je jeden zombík, vidíš to? Tak já si radši zalezu do vzduchu, jelikož jsem strašný serap. Máš kreativ. Nic si nemůžu udělat. A jo, tak stejně počkat. Já chci velký. Jo, dobře, tady. Já to zase dělám blbě. Vůbec nechápu, co s tím tam děláš. Tak počkat, ještě si zajdu tady pro dveře. Ty si asi vyměním... Můžeš za ten elektvar, ten zatím potřebovat nebude. Pavučiny, tak zatím asi torčky. No asi to místo toho elektvaru. To je perfektní, že ty ukazuješ prostě na rudy torčku a říkáš... pavučiny, no tak já si... Ne, já jsem blbá! Tak počkat, dveře si dáme se. Šiš, já jsem taky! Ty se mi jako směješ, kapře? Ano. Výborně, teď jsem si to ještě... Že já furt zapomínám na ty tlačítka. Ne! Abych ti nedal Skywarsy. Výborně. No to Skywars bych, to bych, tak. To bych si zkazil pověst na CubeCraftu. No to bylo vážně. Takže já jsem tam jak tak nejlepší. Dveře teď dáme. Teď dáme tohleto pryč. A vezmeme si asi... Co děláš? Mačkám shift, aby ti to tam rovnou vzkazilo. No výborně, díky. Takže počkat. Dýně tam dáme asi až potom. Pavučiny taky, torčky budeme potřebovat. Co to? Nemačkej to, prosím tě. Výborně. Hej, kam to dáváš? Sem, kam asi, pečka, takže co si vezmeme teď? Vezmeme si to asi dopadne. Tohle. No přesně, to dopadne.
Ještě jsem si mohla vzít to oranžový sklo, to si vezmu potom. Za 10 dislikeů už tě nikdy nedám do videa. Co? Lidi, opovažte se na dislike, jinak kapra asi čeká něco nemilosrdného. Jída. No, přesně jída. Jelikož nemývám ani 10 lajků, tak asi těžko bude 10 dislikeů. No, těžko. Obsidian, no tak... Ne! Šiš. Omlouvám se, jestli toto video je až moc nudný, jenomže to je skoro poprvé v životě, co já hraju Minecraft. Když jsem hrála na mobilu ještě jednu takovou hru, to byl falešný Minecraft. A na počítači se říká fake. Fake. Já nejsem ale Angličan, já jsem češtin. You are a very good češtin. No, to můžu třeba říkat o tomhle tom, o tý základní horně, že... No, to je základní jedno. Hornina. You is this. Moment. It's a bedrock. Počkat, jak to bude bedrock. No takhle by to mohlo už stačit. Počkat, ještě bych... tohle... To. Bude to svítit nebo ne? Nebude asi co? Ne, na to tam máš ty rudý torčky, aby tam bylo to přidušené. Výborně, vezmeme si sem. To je ten podzol. Podzol. Budeme pěstovat mrkvu. No, budeme pěstovat mrkev. Ale mrkev já pěstovat nebudu, já budu pěstovat pavouky. Budeš pěstovat creepery, pak si to podpávám. Ne, já budu pěstovat pavouky, Maťu, když taky, no, když to je blbost, to zase stejně vybouchnou. Jej. Jo, ty vezmeš křesadlo. Jo, já jsem nedávno, před tisíce lety, dozvěděl, že... Ne! Šiš, no tak to stejně, bo je to takový... Co to je? No, to by mě taky zajímalo. Počka, tohle si dáme radši pryč. Ne! Já se zabiju. Přesně tak. Potřebuju Movie Maker na ty sound efekty. No, nepotřebuješ, hele. Dobře. Jak to tady mám sakra dát? Ne! Jo, hele, s mřížema a plotama mám taky pořád problém. Ne, počkat, tak tohle asi dáme pryč, ty vedu mříže. Vedu s nimi válku. No, od dedečka já asi nejspíš taky, počkat. Takže sem dáme asi nějaký oranžový sklo, já jsem to tady měla už někde připravený, ne? Válka tří stran. Moment. Co to někde? Počkej, musím najít skla a pak můžeme pokračovat. Kde jsou skla, prosím? Jo, tady jsou skla. Sklo. To si dáme asi sem. Buď prostě ticho. Ne. To je jak... Ne! Dej mi ten tvůj mikrofon. No, to není můj mikrofon, ale dobře, no. Je to můj mikrofon. Počkat, teď sem dáme třeba tohle. Ne! Já pořád zapínám ty... Počkat, teď asi vezmeme nějaký torčky a dáme to sem. Ne, teď zablokujeme vchod. Tohle dáme ti pár sem, tohle jak je, sem. Ty stavíš jak noob, tyjo. Takhle různo materiálově. No právě, to má být jakoby takový hnusný prostě barák, aby to bylo takový více strašidelný, chápeš? Fuj! Co? Tak ti tam fuj, ještě tady pak udělám strašidelný. No říkala jsi, že to má být hnusný, tak jako... No jo, tak ale jestli můžu, nemusíš říkat aspoň fuj, snad ne. Jako... Toto není jídlo. Cože? No, pokud vím, ne, tak ne, ne, ne. Dobrý, všichni dobrý. Říkají, že se nemá nad jídlem říkat fuj a tohle není jídlo. Tohle taky není jídlo, že jo, ale... No, teď to říkám! Sakra! Já jsem to zase dělala blbě, no, teď můžeme jo, když tak dolů se chodí tím shiftem, kterým tě pořád štvu. Výborně, teď se dáme asi nějaký mříže. Pak se dáme pavučiny, takže teď konci asi vezmu pavučiny, to určitě dám pryč, teď tady, když je teď jíte, tak si... Potřebovat nebo počkat, co dáme pryč, tady to je takový kamenný kostky, to je prostě něco odporného. To asi vyhodíme, nebo jak bylo se to, no to je jedno, tak si místo toho vezmeme pavučiny. A pak, že ti nemám mačka shift. Ježiš, budeš aspoň chvilku ticho? Ne. No, já mám komentovat video. Ale, ježiš, jak to, že to je to můj kanál.
Pokud se někomu s fanoušku bude líbit tenhle dům, tak... Čímž pádem není možný, aby se někomu líbil, jo? Pokud vím, totiž tak nemám fanoušky. Nebo mám, nebo nemám, nebo blablabla. No tak schválně, kapře. Kapr ty konc bude mít zapomenost udělat podle mě anketu, aby se jste rozhodli, jestli má kapr fanoušky nebo ne. Pokud má, tak měl pravdu a tady ten baráček je odporný. A pokud ne, nemá, ne, hele, kdybych neměl fanoušky, nemám odběratele. Takže pravda, vlastně jo. Mám fanoušky. Ale... Ne! Ale, hele, komu z vás se líbí tento domeček, tak napište do komentářů best domeček forever a před to hashtag a pokud to tam bude... Dejme tomu třeba... To je ten shift, jo, tady výborně. Pokud bude tam kolikrát, tak vymysli číslo. Řekni random číslo od 1 do 8. Tak 3. Když to tam bude 3krát, tak... Tak. Já nevím. No co? Jako sásku... Sásku s někým, že mu předám na týden YouTube kanál, to už mám domluvený s jiným kámošem na jiný video. Jakým? Ale to jsem neměl prozrazovat, ale to je jedno. Jakým? Majku, jakým? Jako já tady nemám zveřejňovat jména, ty si už mi řekl jménem, ale to je jedno, je to nevýrazné. Nevýrazná zvuková stopa, protože... Tak to můžeš v editoru přece zacenzurovat, když tohle nebudu chceš. Editovat. Jak to? Pač mi nefunguje editor. Jak to, že ti nefunguje editor, když jsme si to... Žere peníze a říká mi to pak, že nemám zaplaceno. Ne! A už je to moc dlouhý. Jak víš to? Co, dáme to na dvě části tohle video. Fajn, tak počkat, já tady ty konc... A ještě teda chvilinku nebo tak, a... Počkat, takže já tady konc... Takhle se chvilku stopte, já se vám ozvu, až budu mít trošku toho více v tajto baráku, tak jo. Tak já vypínám natáčení a vyjde ve stejnou chvíli, co tenhle pár, tak vyjde i ten druhej, tak rovnou přepněte i na něj, pokud ho chcete. Tak ahoj u dalšího partu.